Mluví se Zdeněk Šmíd a toto jsou Pidi grotesky. Se lží nejdál dojdeš, aneb z brokovnicí do divadla. Už v dětství jsem pochopil, že s pravdou člověk dojde nejdál jen tehdy, pokud mlčí. Nejprve mi lhali rodiče o existenci Ježíška, pak mě klamal dědeček Hugo svými historkami. Ve stodole u krav se schovávají zelení ufouni, někdy s nimi hraju karty. Tvrdil mi tak dlouho, až jsem tomu skutečně uvěřil a přivedl celou třídu i s učitelkou. Bohužel jsem tehdy ještě nechápal, co je to pokročilá demence. Dostal jsem 3 z chování za útok jatečního býka v hodině občanské nauky. Dnes už všemu nevěřím. Vím i to, že pekař mele včerejší rohlíky do zítřejšího chleba, na který pak lepí známku nejvyšší jakost. Že obecní strážník darmo vzal krade, kde může a ještě nepřiznává vybrané pokuty. I to, že starosta ve své funkci pravdu z důvodu vlastní bezpečnosti ani nepoužívá. Pořád jde ale o lhaní trapně provinční. Já jsem hodlal toto umění povýšit a spojit se svou profesní budoucností. Být lhářem, který slovem ovládá davy. Chtěl jsem být úspěšným politikem. Nic se ale nemá uspěchat. Většina velkých evropských i světových politiků současnosti začala jako neškodně vypadající populisté. Jen tak se mohli stát později sympatickými diktátory. A co je k tomu potřeba? Vrozená psychická porucha nebo kvalitní přetvářka, jakou zvládnou jen mistrní herci. Psychiatra jsem zatím nepotřeboval. A tak jsem zaměřil svou pozornost na přetvářku, které se lze kvalitně naučit mezi divadelníky. Chceš kráčet ve stopách Josefa Kajetána Tyla? Začni u nás. Lákal inzerát oblastního divadla Můzy od Radhošťa v jedné z výsek na úpatí Beskyt. Neváhal jsem a odjel na Valašsko ke konkurzu. Frgál či brinza, to je oč tu běží. Spustil jsem na míru připravený monolog před principálem spolku, který se mi představil jako Enzo Maestro. Šetři dechem, nikdo jiný nedorazil, takže tě bereme, budeš dělat kulisáka. Zastavil mě a ihned uvedl do života souboru. Zarazilo mě, že divadelní spolek je pouze ochotnický a hraje místo kulturního domu ve stodole místního sedláka. Herci přežívají hlavně díky podpoře filantropky tetičky Holušové, která má velký chov slepic a přebytky vajec. Musel jsem jíst denně k obědu vejce na hněličku a vydělávat si posluhou u místního zbohatlíka Cyrila Žufánka, který obchodoval s bitcoiny a odmítal si sám i zavazovat tkaničky. Ale vytrval jsem. Soubor právě dokončoval nácvik v Praze úspěšné komedie Sluha 2 pánů a rozhodl se mě pro začátek vyzkoušet tím, že před představením jen přivítám publikum. Vycítil jsem šanci. Stát sám před lidmi bylo přesně to, co jsem si potřeboval vyzkoušet. Můžu si úvodní slovo upravit, navrhl jsem. Jde o tragédii či snad politické melodrama? Zeptal jsem se s nadějí, doufaje v politické drama, abych si vyzkoušel pár populisticky buřičských výroků. Tupče, jest to notoricky známá střeštěná komedie, usadil mě maestro. V tom případě mám několik epesních vtípků, které bych rád uplatnil. Navrhl jsem rozhodnut ukrojit si z času divadla co největší díl. Musím říct, že už na prvních zkouškách se mi dařilo, i když maestro kategoricky tvrdil něco úplně jiného. Možná, že tě skutečně navštívila divadelní můza, ale místo polibku tě sfackovala. Hodnotil mou iniciativu. Nabádal mě, abych vynechal vlastní tvorbu a soustředil se na 2 věty napsané pro můj part. Jen žádné improvizace, chlapče, prosil mě téměř na kolenou, když jsem si opakovaně sekundovým lepidlem lepil mikrofon k ruce, aby mi ho nikdo nemohl sebrat. Držel jsem se proto na posledních zkouškách scénáře, ve kterém publikum jen přivítám a poté se ujmu role podavače rekvizit v zákulisí, ale s premiérou jsem měl své vlastní plány. Stodola byla narvaná k prasknutí. Hodně pomohlo, že zrovna mrzlo a majitel stodoly musel dovnitř nahnat i stádo ovcí. Huňatá zvířátka sice zabrala většinu židlí, přesto se alespoň v prvních řadách usadila smetánka podhorského regionu. Na místo zabloudil dokonce i novinář z Ostravy. Zahrála úvodní znělka a přišla má chvíle. Rozbál to bombardiáku. Šeptl jsem, obrátil do sebe po valašsku půlčík slivovice a seskočil na jeviště ze stropního trámu jako James Bond. Připravil jsem si speciálně pro tento účel Filipiku proti dotacím oligarchům, vytvořenou úpravami textu následujícího divadelního kusu.
Spustil jsem. Počkat, jenom ne tak 3 dotace najednou jsou na jednoho trochu moc. Rychlý pohled do jeviště na němé publikum mě ale znejistil. Zdálo se, že minimálně ovce dotacím nerozumí a aplauzu se u nich nedočkám. Rozhodl jsem se odložit politiku stranou a vsadit na jistotu, abych se novináři vryl do paměti. Začal jsem sypat vtip za vtipem. Zkusil jsem zahrát na ruskou notu. Putin a Lavrov jdou na lov divokých kachen. Putin pálí na všechny strany, přesto žádná kachna nepadá. Lavrov ani nemrkne a zvolá: zázrak, mrtvé, ale pořád létají. Tento vtip ovšem pro více autenticity předvádím se svou brokovnicí, kterou jsem měl pro jistotu připravenou za oponou. Když se na mě chvíli poté vrhli ostatní herci, v publiku už nebyl nikdo, kdo by sledoval pokračování. Ovce rozrazily vrata a prchly už po druhém výstřelu, lidské osazenstvo je následovalo přibližně po 6. Principál Mistroza oznámil, že můzy od Radhošťa se bez mých služeb v budoucnu obejdou a na rozloučenou vyčíslil škody. Vybrané vstupné činí přesně 226 korun českých, 1 štangli salámu junior a pytlík strážnických brambůrek. Podepsal jsem dlužní úpis a odjel. Netrápil jsem se zdánlivým neúspěchem, protože to hlavní jsem v Beskydech pochytil. Divadelní přetvářku už mám v malíčku. Dobře jsem na zkouškách Sluhy 2 pánů pozoroval herce v hlavní roli Trufaldína, který mě naučil, jak ze situace vytěžit vždy nejvíce pro sebe, lhát na všechny strany a ještě se u toho tvářit nevinně. Teď už následuje politika. Až se dostanu k mikrofonu při předvolební kampani, rozvinu své umění naplno. Ale raději si sebou vezmu sekundové lepidlo na mikrofon.